Sčítače cyklistů bude nově provozovat operátor ICT. Doposud jejich provoz zajišťovala externí dodavatelská firma. Město chce ale mít tato zařízení pod kontrolou. Podle něj tím, že bude zařízení provozovat samo, ušetří a provoz se zjednoduší. Je to kvůli úspoře, protože když se to děláme in-house pod operátorem, tak to vyjde levněji a máme to procesně administrativně jednodušší. Z dat, která má město k dispozici, pravidelně čerpá informace o cyklistické dopravě ve městě. Sčítá se to dlouhodobě, stejně tak, jako se sčítá i automobilový provoz, i například cestující v MHD. Není na tom nic zvláštního a samozřejmě to souvisí s budováním cyklostezek, kde zjišťujeme vlastně jak pro rekreační účely, tak pro účely dojížďky do zaměstnání nebo do škol a na základě toho se buduje infrastruktura. Na základě toho jsou například aktualizovány cyklostezky. Opoziční zastupitelé navrhli radě, aby se změnou provozovatele zvážila také rozšíření sítě cyklosčítačů, a to na frekventované silnice, po kterých lidé často jezdí do práce. Nám chybělo v tom tisku ty hlavní komunikace, jako jsou Sokolovská, Českomoravská, nově pod Pekárnami, Bělohorská a tak dále. Takže chceme, aby vlastně ty sčítače byly i na těchto komunikacích, aby bylo možné určit v Praze, kdo využívá kolo volnočasově a v jaké frekvenci, co si myslíme, že je relativně hodně velké množství cyklistů, a kdo ho používá pracovně nebo na ten každodenní styk a jak právě tyto trasy frekventovaně využity jsou. S rozšířením o další místa, kde by byla zařízení umístěna, zatím město nepočítá. Přístroje jsou v současnosti rozmístěny na 25 frekventovaných místech. Ta městu doporučila Komise pro cyklistickou dopravu a odbor rozvoje a financování dopravy Magistrátu hlavního města. Jan Varga, Televize Praha.